Čau lidi, vítám vás zpátky na kanále Parkour TV. Dneska jsme se rozhodli tady s Lukášem, že si natočíme Horse Challenge. Tak, můžeme jít na to. Tak Luky, začínej. První úkol máme před sebou. Ještě jednou. A pojďky. Lidi, víte co je? Natoč to. Lidi, víte co je nejlepší? Mám nový dveře! Mám nový dveře! Jo. Znova neusás to. Mám ještě 2 pokusy. Dáš tam jeden. Dobrý. Můžeš. To se vám uděláte. Můžu na druhou stranu? Jo. Tady Lukáš dostal 2 pokusy na zadání, protože mu to pálspin moc nejde. No, pálspin ne. Ne? Musíš pálspina. No, teď to. Takže Lukáš zadal blbost, nedal pálspina, takže já ho jenom ukážu. Můžu? Takže teď jsem se rozhodl fakt easy hvězdu. Vědí se Patrik! Ne, 2 hvězdy za sebou. Tu 3, ale to je jedno. Ještě mě počítat do 3, vole. Jenom dvoje. Lukáše jsme se rozhodli, že kdo tu přileze dřív, tak má, jakoby nemá žádný jakoby písmeno. Kdo to prostě prohraje, bude mít čas jakoby větší než ten druhý, tak bude mít to nějaký písmeno, co má. Hor by měl hor a já bych měl h. Můj čas, tady uvidíte Lukášův čas, tady. Vyleze tu zeď, tak 3, 2, 1. Wow, congratulations! No teď. Teď půjde Elko. Hora! Pojď. Teď zadám takovou divnou věc. Já jsem se držela takhle. Ne. Nevím. Co udělal? Dej si. Co udělal? Dej si, no. OK, posral se to mám ho. Teď tady Lukáš skočí pryč s látou, pak půjde tam tu Hendra nebo Elko. Jedna. To si skočil tady. Jedna. Takže teď asi jsme se rozhodli s Lukem, že nikdo prostě nevyhraje, ani neprohraje. Tak tady skočíme pryč, co? Od tam. A i když je to možná lehký, tak já... Ne! Tak teď ještě to furt nic.